Míme, předpokládám, toalety. toalety a dostáváme se do sprch a regenerace. Je tady jedno masérské lehátko, vlastně dvě jsou tady, ale předpokládám, že masérny jako takové tady máte ještě extra? Tak, tohle je vyloženě jenom na odpočinek, když člověk vyleze ze sauny, potom masérna je o kus dál, to je království Edy Poustky, kde on má i vystavené ty svoje drezy a tak. Populární masér Eda Poustka je synonymem pro dobrou náladu v kabině a samozřejmě také pro vynikající fyzický stav fotbalistů, o něž se stará. V současné době mají jeho šikovné ruce pod kontrolou nejen fotbalisty Teplic, ale rovněž hráče české reprezentace. K fotbalu se Eda dostal přes basketbal, který také závodně hrával, a u něj začal i svoji profesní kariéru. Celý český fotbalový národ zná však Edu zejména díky jeho vítězným rýmovaným pokřikům, které spatra dává po utkání s hráči v šatně. Jakmile hráči uslyší pokřik hoši, vědí, že následující chvíle budou patřit právě Edovi. Hoši, vole! Přijela jsem pražská Dukla, která tady bude pukla! Tři bodníky máme, tak si zaspíváme! Tak ten dnešní Liberec, smotali jsme jak kobec. Vyluxovali všechny body a tak si dáme do pohody. Dva dny volna máme, tak si zaspíváme. Jo! Stadiony. Poznejte domovy českých fotbalových klubů. Stadiony. Stadiony s Martinem Minhou.